J-I-N-C-M. J-O-Z-B-Z-B. Těbe jako smrtem. Smrtem freestylem neskutečně. Když ti dám brachu, vždycky většině vděčně. Poslouchej brachu, je to tady, je to tam. A je to jediný, že já jsem vyjebaný. Kurva Angledrem, který dává. Jo, který tady brachu, kurva jenom nepodstává. A dávám brachu jako ráva. A jsem tady, brácho, za tvýho vyjebanýho kamaráda. Jo, a říkám to, že jsem tady já, MC Kamil, prorok. Brácho, mám nárok, neberu si úrok ze žádný vize, provize. Co jsem já, brácho, nejsem z televize. Jo, to jsem já, prorok, MC Kamil. Jo, jsem tady, brácho, jo, nejsem žádný debil. Jo, dávám tady a dávám i tam. A jsem tady, brácho, ale měj na paměti, že jsem Angledrum. A dávám freestyle, seru na tušku a papír. Protože nejsem žádný vyjebaný tapír, ani upír, který tě hryzne. Jo, debile, to jsem já, brácho, já jsem rapper, já jsem MCM, Steplic, fakt přísnej.